Honza Moravec, Matěj Novotný a Sven Förster. Račman, Moravec, Novotný, Förster. Račman s Novotným velmi hezký start, ale Sven to určitě nebude chtít nechat je dělat. Když se dotáhl velmi blízko na zadní nárazník Davida Račmana. A je tam taková klouzačka a trošku taneční pirueta od Matěje Novotného. A tím se Sven Förster blíží. A když se vám do záda blíží Sven Förster, nevěstí to nic jiného, než... Sven Förster je další z nachytaných od tu Zemanovu zeď. A stejně tak, aby doplatil David Račman, aby dobrzdil kontaktu se Svenem Försterem, tak se tam na tím utoužil sám a plesknul si bokem. Ale všechny auta pokračují v jízdě. Ale Svena Förstera nejde nikdy podceňovat a samozřejmě ani nikoho z jiných jeho soupeřů. A David Račman nám pod střelnicí zůstává stát na venku a už se zase pohybuje. Je nějaká malá technická nebo nízkenská hlička. A Matěj Novotný jubil. Sven Förster poslal na traky.